Třetí skupina nás bude kryt, druhá skupina zůstane v záloze. Do první, Elder a Martin jdou za mnou. Všichni připraveni? Tak jdeme. Chlapi, před náma jsou dva kulomety. Třetí skupina odvede pozornost zleva, druhá skupina zprava. Běžte, běžte, běžte! Ustupte a kryjte se! To tělo poletí do luftu! Padejte do zákopu! Dělejte! Ještě jsme neskončili. Pokračujte! Stílejte! Martine, seberte ty dokumenty! Rychle, pospěšte si! Padáme odsaď! Zdravotníku, u toho stravu je zraněný muž! Co je to s váma, sakra? Sergio, promiňte! Já... Bože! Kliku umřelo! Proboha! Dělejte! Proboha! Oni zabíjejí zdravotníky! Martine, Eldre, budete mě ovagrit! Vy půjdete s druhou skupinou. Martine, vemte si tady tyhle výbušniny a zlikvidujte jim děla. Já tady zůstanu a o toho chlapa se postarám. Kryjte se! Boj!
Četo! Vlítněte do těch baráků a obsaďte je! Jdeme! Vojne, venku jsou Němci. Vezmi si kulomet a užij si to. Poslední dělo. Znič ho a padáme pryč.